Trase! Ahoj všichni, po dlouhé době vás vítám u dalšího videa a dneska jsem se rozhodla natočit 25 faktů o mně. Jmenuji se Eliška, ale většina lidí, s kterými se bavím, nějak tak jakože mýho věku, mi říkají Liz. Přezdívka Liz vznikla z přezdívky Liz. Teďka 15. dubna, tuším příští úterý, mi bude 16. Na YouTube jsem začala točit minulý rok v březnu, tudíž točím rok a 1 měsíc. Bydlím v Ústí nad Labem, chodím na grafický design na střední školu obchodu a služeb v Teplicích. Na tuhle školu jsem přestoupila 1.4., tudíž jsem ve škole včera poprvé. Mám mladšího bráchu, jak jste si mohli všimnout ze Sequence tagu. Moji nejlepší kamarádku jsem poznala ve 4. třídě a v tu dobu jsme se navzájem strašně nenáviděli. Se svým úplně nejlepším kámošem ze všech jsem prakticky vyrůstala, protože se známe od našich asi 4 let. Strašně miluju psy a kočky a až jednou budu bydlet sama, tak určitě si chci koupit kočku. Ráno mi netrvá se namalovat a učesat díl než 10 minut a to už musím prostě netřeba mít něco navíc, nebo bych pomalá, protože já většinou to za 5 minut namaluju ani ne. Chodila jsem na dost kroužků, ale nejvíc mi chybí solový zpěv, na který jsme teďka chodila 3 roky a kvůli tomu, že jsem předtím byla na intru, tak jsem musela toho nechat a strašně mi to chybí. Jsem takový ten typ člověka, který hnedka ostatním nevěří, jako třeba na poprvé, že prostě si musím pomalinku, jestli mu můžu věřit nebo takhle, že prostě nejsem ten typ, co toho člověka třeba znám měsíc a potom hnedka jako, že mu věří, jako kdyby ho znal prostě strašně dlouho. Protože já prostě nejsem takhle jako člověk, co hnedka všem věří. Díky přestupu jsem zjistila, kolik pravých kamarádů jsem měla v Liberci a že jich je sakra málo, který se se mnou ještě teďka baví. Absolutně nechápu lidi, co točí na YouTube a schání si odběratele. Jako, nemyslím to nějak blbě, ale třeba prostě nevím. Nechci dát příklady, protože pak by se třeba na mě svalili hejty, že se na mě volí i tak, ale prostě člověk točí na YouTube a začíná. Nemá třeba žádný odběratel, prostě pár. Tak si začne schánit odběratele, prostě, že otravuje lidi na Facebooku v chatu, ať mu dají odběr. Přijde mi to absolutně nesmyslný. Protože když ty lidi nechtějí, tak se na ty videa prostě nepodívat, tak čemu mám potom i ten odběr, že? Nebo potom nechápu, když začínáte na YouTube a potom otravujete ty slavní youtubery, třeba ty slavnější, ty známější a vás sdíleli, to prostě nechápu. Každý si to musí nějak prostě vyšlapat, když to máš tu svoji cestu, že to prostě nechápu. Do školy vstávám ve 5:45 a to už musím něco vstát. To znamená, že mám budíka na 5:30. Většinou se ze školy vracím kolem, mezi 4 a 5:30. Nice. Absolutně nenávidím sníh a zimu, takže si umíte představit, jak asi mám teďka náladu, když venku sněží. Dubnu a je zima. Miluju plešáky a prostě úplně už od malička. A nejradši mám takový ty střední plešáky, třeba jakože takhle velký, které se můžete v uvozovkách jakože přitulit a prostě s kterýma se nějak dobře spí. Když jsou ani moc malinkatý a se nějak a plišáků mám strašně moc, fakt úplně hrozně a žádnýho z nich nikdy nechci vyhodit. Prostě fakt strašně moc plišáků. Pořád říkám, jak začnu cvičit, jak se sebou začnu něco dělat, ale vzhledem k tomu, že jsem strašně líná, tak jsem se k tomu ještě nedostala. Absolutně miluju jídlo, úplně strašně moc. A je to strašný, protože já bych fakt pořád jedla, ale nemůžu prostě pořád jíst, to je fakt úplně hrozný. Třeba jsme si objednali pizzu, přivezli nám špatnou a než zjistili, že nám přivezli tu špatnou, což bylo asi nějak kolem 5 minut, tak my jsme tu pizzu už snědli, takže jsme si ještě vzali tu naší pizzu a tu jsme taky snědli, takže já jsem fakt hrozný žrout, tam fakt bych mohla jíst pořád všechno možný. Ať to jsou sladkosti, ať je to normální jídlo, polívka, cokoliv, já to prostě sním, to je fakt strašně, jak já mám strašně ráda to jídlo. Další fakt, který chci, aby prostě většina lidí věděla, ale nechci to všem říkat zároveň, jakože zvlášť a takhle.
A ten fakt není takovej obvyklý, nebo prostě, nevím, neznám, jakože znám nějaký lidi, ale neznám jich dost, ale prostě jde o to, že nejsem jenom na kluky, ale jsem i na holky. A prostě je to tak, vůbec nějak za to nestydím, ale nevím, jako většina lidí, nevím jak to veme, ale prostě je to tak a nestydím se nějak za to, prostě. Ze všeho nejvíc poslouchám rap a street rap. Třeba tady z Česka poslouchám spíš ostravský rapery nebo z Prahy. Třeba jako je Hypno 808 a z Ostravy třeba Seregu, Pretoriana, Forzu Armu a Solid Kingdom. Takovýhle ty. Ze zahraničí poslouchám úplně nejvíc asi jenom Miley, protože nevím nějak ostatní. Ne jako poslechnu si třeba prostě pár písniček, ale asi nejvíc mám jako, že nejradši mám Miley. Poslední fakt je, že teďka jsem nevěděná, když vůbec nevím, proč mi fakt ten dávám, ale prostě jsem třeba nějak zaplnit to poslední místo na řadě. Tady to by bylo pro dnešní video všechno. Teďka jak jsem doma, tak by ty videa měly vycházet častěji, takže já už nějak si zvyknu na tu školu, takže ty videa by fakt měly vycházet častěji, protože mám už naplánovaný nějaký videa. Takže se těším, až to zase všechno natočím, protože je fakt úplně takový zvláštní pocit být zase před tou kamerou, kterou jsem si předtím samozřejmě nechala na YouTube, když jsem zakladě nemocná. Takže se těším, protože se budu pokračovat v tom natáčení, další videa, další videa, páčko.